Já jsem moc ráda, že jste tady. A hlavně proto, že jste se zhmotnili pro mě, protože s většinou vlasy píšu, telefonuju, nebo spolu mluvíme přes nějaké onlineové prostory, ale neviděli jsme se, takže jsem moc ráda, že vás akce naší značky, jak se domluvit se svým rodičem, učitelem zaujala. Jak šel čas? Já jsem přemýšlela, že od té doby, co vznikly rodiče vítání, už uběhl nějaký čas. Rozhodně to teda nebylo asi tolik let, jako prožil Harry, Ron a Hermiona. Ale myslím si, že jsme toho zažili dobrodružství možná víc než oni dva dohromady za ten rok a půl. Ale tak trochu serióznější roční období, kterými rodiče vítání prošli, jsou už vlastně dvoje. A možná ještě bych před to předsadila zimu 2010, kdy začala myšlenka okolo značky rodiče vítání růst a kvést. Shodou okolností dva muži a třetí přijde, kteří zatím staví Zdeněk Slejška, Tomáš Heisler a přicházející za chvíli Robert Beňaška, byli ti, kteří stáli u zrodu. Myšlenka začala dostávat tvar. Myšlenka začala dostávat tvar na jaře 2011. A postupně jsme vlastně vymysleli, jak by ta značka mohla vypadat, jak se školami komunikovat, co by pro ně mohlo být nejdůležitější. Přizvali jsme vlastně do té debaty i zástupce škol. Nechtěli jsme to samozřejmě vymýšlet od nějakého celého stolu. Tohle by asi mohlo být zajímavé, ale opravdu jsme se ptali škol, ptali jsme se rodičů, co by jim mohlo pomoct, aby ta komunikace, spolupráce probíhala lépe. Zhmotnilo se to v podobě www.rodičevítání.cz, který dobře znáte, ten náš web, a zároveň samozřejmě i v tom, co se na tom webu nabízí, a to je certifikace škol, která je takovým srdcem celého našeho projektu, která se potom odráží na mapě škol, kde se školy můžou prezentovat a rodiče můžou nacházet školy, které jsou vstřícné k ním samotným. Na podzim 2011 jsme vydali knížku Rodiče vítání, kterou napsal Tomáš Vertek. Pokřtili jsme ji na babypunkovém koncertě Kašpárka v Rohlíku ve Staré Boleslavi. A od té doby myslím, že zavolala spousta čtenářů z řad učitelů i rodičů. Pokračovalo jemným startem až docela velkého vrcholu. Byli jsme rádi, že ta značka oslovila školskou veřejnost i rodičovskou. A takže jsme vlastně na konci roku 2011 měli v síti škol, které jsou se značkou Rodiče vítání 200 škol. Jsou to školy základní a jsou to víceletá gymnázie a jsou poměrně hodně rozprostřená po celé České republice. Když se přehoupneme do letošního roku a dostáváme se na jaro letošního roku, tak vlastně ke konci školního roku květen červen už škol bylo 300. A vlastně prázdniny nám přinesly obnovování certifikace. To znamená, že jsme se ptali školy, jestli by s námi chtěli dál pokračovat, chtěli by si certifikaci obnovit a podívat se znova na ty kritéria, ke kterým se přihlásili, jestli jsou ty, ke kterým se hlásí, nebo si chtějí některá přidat nebo ubrat. Těch škol, za chvíličku se podíváme na počty, je hodně a jsme na to rádi zase. Podzim přináší konferenci, jsme tady a zima přináší otazník, ale samozřejmě máme některé věci vymyšlené, se kterými vás jednak za chvíličku seznámím a i během tohoto dne se k ním dostaneme. Za první rok, to není první rok certifikace, ale první ročník certifikace vlastně školy, které jsou vlastně v rámci prvního roku certifikované, těch je v současné době 252. Do druhého roku vstoupilo s námi už 62 škol, které se certifikovaly v minulém létě a 14 škol je v procesu a tenhle ten počet je pořád pohyblý, protože přibývají nové školy, my se na ně díváme a mluvíme s nimi, oni se k nám přidávají. Budeme rádi samozřejmě, když tenhle počet bude narůstat a budeme pokrývat i třeba lépe Západočeský kraj, jak se tam dívám, ze kterého pocházím. Když jsme si značku nabídli do veřejnosti, tak o častým nebo obvyklým argumentem mohlo někdy být, že jsme příliš nízkoprahová certifikace. Tedy, že naše laťka je nastavena příliš nízko. Argumenty, které proti tomu jsou a které my vidíme a viděli jsme od začátku a snažili jsme se to školám a rodičům vysvětlovat, je to,
že škola musí splňovat řadu kritérií, aby se otevřela rodičům. A zároveň naším cílem není to, abychom certifikovali 10 skvělých škol v České republice, kteří jsou hodní na své rodiče. A ostatních dalších 5000 škol nejsou vstřícní, takže samozřejmě naši laťku jsme nastavili tak, aby opravdu ji každý mohl překročit, když se trošku bude snažit a tu nohu zvedne. A to, jak ta škola tu nohu zvedne, to znamená, kam až vlastně bude chtít vyjít, je opravdu na ní. Dobře víte, že kritérií, které jsou tamhle na to vyvěšeno, je 7 základních, které máme jako takovou základní hygienu a to, že najdu informace na webu, že se do té školy vůbec dostanu. A volitelných kritérií 17, což je docela velký počet, a škola si minimálně musí vybrat 2 a může si další přidávat. A samozřejmě na škole záleží, jak které kritérium propracovat dál do hloubky, jestli některé zajímá a baví se o tom s rodiči. Když jsem o tom tak přemýšlela, tak jsem si říkala, čím ta škola vlastně víc si staví dál ty krůčky a přesto bude překračovat, tak tím vlastně, ale jako by v tom protipolu, snižuje tu bariéru mezi školou a rodičem. To znamená, čím víc ona jde nahoru, tak tím zase ten protipohyb jakože snižuje tu cestu a pevně doufáme, že to pomáhá. Může se zdát, že naším cílem je rozdat samolepky rodiči vítání, kterou si ředitele škol nalepí pyšně na dveře, ale není to tak. Chtěli bychom samozřejmě, aby skrz z naší značku, ne skrz tu samolepku, rodiče a škola lépe, jasněji, konstruktivněji komunikovali. Pomáháme jim a chtěli bychom jim pomáhat jednak pomocí kritérií, jednak pomocí článků, pomocí knížky, vlastně najít jazyk, najít jim určitá témata, který jim pomůže k tomu, že se dobře domluví na věci, která je pro obě dvě vlastně velmi důležité strany. Pro obě dvě strany velmi důležité a to je vlastně spokojené dítě, které se rozvíjí a roste. Když jsme u té nabídky, kterou nabízíme školám a řada z vás ji zná a využívá, tak samozřejmě mluvíme o certifikaci, mluvíme o našem webu, na kterém najdete inspirativní články naše i převzaté. Najdete tam samozřejmě velmi důležitou mapu škol s jednotlivými profily škol a s informacemi, které můžou být pro rodiče zajímavé. Najdete tam velkou ukázku knížky Tomáše Ferstka a možnosti nakoupit. Najdete tam také vlastně nabídku seminářů, který jsme začali vlastně na jaře nabízet školám, ať to jsou naše semináře a besedy, ale také jsou to semináře našich spřátelených organizací ke komunitní škole a konfliktní komunikaci. Co každý z vás asi dostal z téhle místnosti, je pravidelný měsíční zpravodaj, který posíláme a kde se snažíme dávat nějaké zajímavé novinky nebo upozorňovat na články na webu. Online poradna je šedivá, je to věc, kterou jsme měli přibližně rok, 3/4 roku na našem webu, kde lidi mohli pokládat dotazy, my jsme hledali odborníky nebo sami jsme odpovídali na věci, které dobře rozumíme. Postupně jsme se uvědomili, že řada otázek byla taková, která nevyžadovala jednoznačnou odpověď nějakého jednoho experta, ale spíše vlastně to vyžadovalo nějaký názor větší skupiny lidí. A proto jsme poradnu uzavřeli v tom, že není možné vkládat dotazy, je možné si je číst a inspirovat se, ale otevřeli jsme nově diskuzní fórum. Je to vlastně moderované diskuzní fórum, kde si můžete zakládat vlastní témata, ale zároveň my i tam otevíráme diskuzní témata, které si myslíme, že vidíme, že jako v škole řeší pálí. Jedním z těch témat, o kterém dneska budeme mluvit, je například zdravá škola ve škole, cukry ve školní stravě a podobně. Nový projekt, o kterém dnes uslyšíte, který školám certifikovaným a pouze certifikovaným školám nabízíme, je extra třída. Konference je taková jako první naše velká věc, kdy se tady potkáváme a uvidíme, jestli nějakou alternativu menších konferencí nebo seminářů budeme dál nabízet. A nově také nabízíme školám, a to je takové zatím v rozkvětu toho a vyhledání dobrého tvaru, je služba mediace a zprostředkovávání vlastně profesionálních mediátorů, který by mohli pomáhat školám v situacích, kdy už není relativně možné se domluvit a je to v nějaké slepé uličce. Tím končím. Asi takovou výzvu s paňáčkem z programu užijte si dnešní den a užijte si ho nejen na své židli, ale zkuste se otočit doprava doleva, povídejte si s lidmi, kteří sem přišli, jsou to lidi, kteří jsou na stejné lodi, řeší stejné věci, možná by vám mohli poradit, možná by vás mohli i něčím inspirovat. Není to tak, že inspirace proudí jenom od člověka, který drží mikrofon vepředu.
A také sdílejte s námi, jednak je to moderační taková otázka, o které stojí naše kolegyně Tamara, a bude se vás ptát, teď už se vás dopoledne ptala, přesadávce vám tam nabídne další jinou otázku, takže se vás také bude ptát. A budeme rádi za vaše názory i podněty a stejně tak Tomáš o tom budeme mluvit, ale určitě jste našli ve svém programu i hodnotící takovou kartičku, takže jakýkoliv vzkaz, který vás napadne během dne a netýká se jenom organizace této akce, ale týká se i vlastně nějakých nápadů, které vidíte k rodičům vítání, budeme za ně moc rádi. Děkuju. Já jsem na nově řekla, ať na mě vykulí oči, abych něco nezapomněla, ale udělala to dobře, protože já jsem nikdy nedokázala odhadnout, co mi ta napovídající ve škole vždycky říká. Takže teď přímo to klíčové slovo řekl partneři. A je to pravda, protože kdyby nebylo partnerů, tak tady nestojíme a nejsme tady v téhle místnosti. Jednak začnou touhle místnosti a tímhle prostorem naše velké díky patří DOXu, Centru moderního umění, za který je tady Andrea Puchová, která za chviličku promluví. Jsme moc rádi, že nám poskytli tenhle prostor. Děkujeme. Dále děkujeme Bagetérii Boulevard, která nám připravila svačinku, mafiny plné cukru a kafičko, čaj a přijde ještě čerstvé bagety na oběd a ještě odpolední nějaká sladkost také plná cukru. A nedílný velký dík patří agentuře, komunikační agentuře Jinači, která stála u zrodu téhle značky a je naším vlastně věrným partnerem a pomohla tomu, že vůbec jsme na světě a že jsme mohli nabízet vlastně tuhle službu web a být s vámi prospěšní. Já tady bych poděkovala Titě Rajchové, které v rohu děkujeme, a Robert Peněž, který se zjeví, tak mu také, možná se s ním potkáte. Takže ještě jednou díky, pěkný den, Tomáši.